Ahoj děti, podíváme se na stranu O, prázdný obdelník, cvičení 1. Zadání: spočítej a napiš. Dívám se a mám spočítat rozklady. Jak rozložím čtyřku? Čtyřku rozložím na dvě, které mám v jedné ruce. A co se mi schovává v druhé ruce? Ještě. Další dvě. Ano. Čtyři rovná se dvě a dvě. Rozložím pětku. A mohu si také říct jedna a kolik je pět a kolik mi chybí do pěti. Tak začnu přimalovávat. Co mám v té druhé ruce? Zavřené, nevidím. Ještě jednu. No to není pět dohromady, to je málo. Ještě jednu. Taky není pět, to je taky ještě málo. A ještě jednu. 1, 2, 3, 4, to je dohromady, 4, to je málo. 1, 2, 3, 4, 5, ano, takže v této ruce mám jednu a v té zavřené mám čtyři. 1 a 4 rovná se 5, je to správně. Takže ještě jeden příklad. Jak rozložím pětku? V jedné ruce mám 3. A kolik musím domalovat do pěti? Kolik mám tady v té zavřené ruce? Ještě jednu, to je málo, 1, 2, 3, 4. Ještě jednu, 1, 2, 3, 4, 5. Ano, takže mám 3 a v druhé ruce mám 2 a dohromady mi to dává 5. Takže to je správně.